apokalypsa. Jedině tak lze popsat následky řádění tornáda na Jižní Moravě 24. června. Nám se podařilo zkázu natočit z letadla. Na záběrech vidíte, kudy přesně tornádo prošlo. V těchto místech zůstaly budovy bez střech a oken, zdemolované zdivo, pokácené lesní porosty a solární elektrárny bez panelů. Nejpostiženější obce jsou Hrušky, Moravská Nová Ves, Lužice a Mikulčice. Tragédie si vyžádala podle dosavadních informací 5 lidských životů. Stovky lidí zůstaly bez střechy nad hlavou, tisíce lidí bez elektřiny a telefonního signálu. Na místě zasahují pracovníci integrovaného záchranného systému. Po zkáze se zvedla obrovská vlna solidarity s Jižní Moravou. Diecézní charita Brno vyhlásila sbírku, kde rychle přibývají peníze. Zájemci mohou přispívat na účet 42 11 32 51 88 / 0800. Zbytek záběrů ponecháváme bez komentáře. Více než 50 milionů korun zainvestovala Střední škola informatiky, elektrotechniky a řemesel v Rožnově pod Radhoštěm do nových vzdělávacích technologií. Slavnostně je uvedla do provozu před více než rokem, teprve nedávno se ale v nových učebnách začali vzdělávat studenti. Ono to bylo strašně složité období, protože my jsme počítali s tím, že prostě když nainstalujeme technologie nové, takže s ním na nich budeme pracovat hned z žáky, ale 19. února jsme otevřeli slavnostně. A 10. března nám COVID uzavřel školy, takže nám technologie zůstaly stát a když se nám žáci vrátili, tak jsme je museli začít připravovat k závěrečným zkouškám. Tím pádem se nám zase jakoby ta práce na těch nových technologiích trošičku posunula. My jsme sice měli nějakým způsobem výuku, ale byla to výuka jeden na jednoho, potom to prostě bylo v omezeném množství. Takže prostě dá se říct 14 dnů, 3 týdny, co jedeme naplno. Studenti se tak konečně vyučují v nových moderních dílnách specializovaných na strojírenské či elektroobory. V dílnách vzniklo CNC obrábění, vznikla automatizace, vznikla elektropneumatika, pneumatika, robotika, SMD technologie. Celkově jsme se snažili změnit tu technologii tak, aby žáci byli uplatnitelní na trhu práce po absolvování naší školy. Nové jsou tady také autodílny, kde se připravují autoelektrikáři. Tak jak ta škola, ta budova praxe a škola vůbec doznala změn, tak samozřejmě nechceme usnout na Vavřinech a chceme pořád pracovat dál a dál a prostě školu modernizovat, protože cítíme, že to je to důležité, aby ti naši žáci po absolvování školy byli okamžitě uplatnitelní v průmyslu a v těch sférách, kde ty žáky vychováváme. Takzvanou vakuovku aktuálně studuje více než 600 studentů, a to v několika perspektivních maturitních či učňovských oborech. Vychovávají tady například informatiky, mechaniky, elektroniky, ale i elektrikáře, obráběče kovů, zámečníky nebo kadeřníky a prodavače. Tragické události následující krátce po atentátu na říšského protektora Heydricha si 18. června připomněli obyvatelé Otrokovic. Hned na třech místech uctila i starostka Hana Večerková památku obětí tzv. Heydrichiády Josefa Valčíka, Marie Hrdličkové a Františka Josefa Hloška. Scházíme se u pomníku pana Valčíka, který se nachází v areálu Tomy. V minulosti tam byly koželužny, kde pan Valčík pracoval. Dále se setkáváme u základní školy Mánesova, kde je pamětní deska Marie Hrdličkové, která zde učila na měšťanské škole. A jako třetí jsme tady v prostorách hřbitova u pamětní desky pana Františka Hloška. Josef Valčík spolupracoval se členy výsadku Antropoid Josefem Gabčíkem a Janem Kubišem, hrdiny, kteří nenáviděného tyrana zprovodili ze světa. Marie Hrdličková, učitelka místní školy, pouze vyjádřila radost nad zprávou o Heydrichově konci, načež jí kolega Navrátil udal gestapu.
Četnický státní strážmistr František Hložek se provinil příbuzenským vztahem k jednomu z parašutistů vyslaného z Anglie. Všichni tři zemřeli rukou německých okupantů v roce 1942. Setkávat se při těchto příležitostech má určitě smysl, protože je důležité nezapomínat a stále si uvědomovat, že díky tady těmto zmařeným lidským životům žijeme v takové společnosti, v jaké teď momentálně žijeme. Pietního aktu u pamětní desky Františka Josefa Hložka se zúčastnili i jeho příbuzné Eva Čablová a Naďa Koukolíková. Já bych jenom chtěla poděkovat městu Otrokovice, paní starostce a všem, kteří tady toto zařizujou, že je to hrozně příjemné a že je to pěkné, že se o to takové ty vzpomínkové akce, že pořádají. František Josef Hložek byl strýcem nadporučíka Československé armády Oldřicha Pechala, účastníka zahraničního odboje a velitele parašutistické skupiny Zink. Staným soudem v Brně byl odsouzen pro velezradu a v červnu jej, stejně jako Marii Hrdličkovou, na Kounicových kolejích popravili. První ročník zámeckých olympijských her se konal v Nalžovicích. Dům sociálních služeb na pomoc přizval také zástupce Středočeského kraje. Já jsem moc rád přijal pozvání na olympijské hry, protože jako bývalý tělocvikář mám ke sportu blízko, takže když mě oslovila paní ředitelka s tím, že chtějí uspořádat olympijské hry, tak jsem moc rád přijel, aby jsem zažil tu atmosféru. V minulosti jsem pořádal olympiády dětí a mládeže a tohle je zase trošku něco jiného, takže jsem přijel se poučit a zjistit, jakým způsobem olympiáda probíhá. Pro naše klienty je to něco nového, líbí se jim to, je to vytržení z jejich běžných denních aktivit a těší se nejenom na disciplíny, ale že dostanou různé dárečky, nějaké dobrůdky, zvířátka, dostali jsme nějaký sponzorský dary, takže myslím, že si to všichni užijeme, hlavně počasí nám naštěstí přeje, neprší, takže to bude určitě paráda. Disciplíny jako hod diskem do dálky, slalom nebo chůze po kladině byly uspůsobeny potřebám klientů Nalžovického zámku. Těm se v domově moc líbí. Na hodiskem, na běh, je to tu super, máme tu skvělý pracovníky, paní ředitelku skvělou. Jsem moc ráda za to, že můžu tady vůbec být. Jsem v práci, chodím do práce, do kuchyně, je to tam fajn, skvělí lidi, všechno v pořádku. Kromě olympijských her a kuchyňských prací tu klienti mohou rozvíjet své schopnosti také při tvorbě keramiky nebo svíček. Markéta Fridrichová, Televize Praha. Jako poslední ze čtyř českých závodišť nejvyšší kategorie zahájila v neděli 20. června dostihovou sezónu i dráha v Karlových Varech Dvorech. Koně i jezdci se museli vyrovnat s tropickým vedrem, ale pořádateli se navzdory horkému počasí podařilo jako obvykle připravit kvalitní travnatý podklad. Na programu byla tradiční karlovarská dvojnásobná míle, která se na lázeňském závodišti běhá od roku 1928 a letos byla vypsána jako cena společnosti Tipsport. Kvůli nižšímu počtu supervytrvalců na přihláškách se propozice dostihu dodatečně změnila z handicapu na cenu. Větší počet startujících však tento tah nakonec nepřinesl. Po škrtu Francesky Belli a Bospora nastoupila jen čtveřice účastníků. Desetinovým favoritem byl čtyřletý Biloš Francimor ze stáje Three Hearts, třetí z loňského českého a čtvrtý ze slovenského derby. Krátce po startu se dostal na špici devítiletý veterán Father Frost s žokejem Petrem Foretem a udal svižné tempo, které záhy roztrhalo malé pole. Hnědák stáje Statek Chyše Váňa místy odskočil o několik délek. S odstupem osledovali Amazing Gangster s Francimorem a mimo kontakt se soupeři cválal český odchovanec Orleano. Žokej Jaromír Šafář nastoupil s Francimorem asi 12 metrů před cílem. Už při nabíhání do posledního oblouku se ujal vedení a zavedl pole do cílové roviny. Trojnásobný český šampion se několikrát ohlédl a očekával případný nástup soupeřů. Žádnému velkému ohrožení však nakonec nečelil. V cílové rovině se sice pokusil o útok na favorita dobře zrychlující Orleano, ale žokej Michal Hrouda brzy poznal, že vítěz neohrozí a kontroloval druhé místo. Cílem proběhl Francimor s náskokem 12 délek. Druhý Orleano nadělil třetímu Amazing Gangstrovi takzvané daleko. Francimor, pro něhož to bylo třetí vítězství kariéry, vyběhl karlovarský traťový rekord v hodnotě 3 minuty 27 a 45 setin sekundy. Žokej Jaromír Šafář a trenérka Helena Vocásková prožili v neděli úspěšné odpoledne. Kromě hlavního dostihu získali ještě dvě další vítězství a završili hat-trick.
Mimo jiné i díky úspěšnému návratu 8letého veterána Hasana v trojkové ceně společnosti Karel Holoubek Trade Group na 1600 metrů. Někdejší sériový vítěz se vrátil na dráhu po více než 2 letech a dokázal, že i ve vyšším věku si drží svou třídu. Po boji o hlavu zdolal v Česku poprvé startujícího Bělouše Pacemana. Na třetím místě doběhl další třídový veterán Tropical Bond. V rámcovém programu Karlovarské neděle běžely letos poprvé 2letí koně. V ceně společnosti Tip Sport na 1200 metrů dokonale zužitkovala svou dosťovou zkušenost hnědka No Run v sedle se svou trenérkou Ingrid Janáčkovou Koplíkovou. Klisna stáje Sultan Harib debitovala už začátkem května ve francouzském Chantilly a na západě Čech zvítězila velmi lehce o 4,5 délky. Druhá doběhla debitující Porčinela před dalším nováčkem Archanielskem.